Tohle je 10 nejdražších domů v České republice na prodej v roce 2024, na který se dneska znovu společně podíváme, protože Forbes sestavil tento žebříček a dáváme jim kredit a odkaz dolů do popisu videa. Na 10. místě je tohle prvorepublikové sídlo. 420 metrů čtverečních. 420 metrů čtverečních pro všechny stonery. Kámo, na tom balkonku, jak by si zdal, tyjo? To jo. To jo. Asi by to šlo nějakým způsobem. Cena je 170 milionů korun a toto je 10. místo, což znamená nejlevnější z našeho žebříčku. To je takový jako na vyčilování na víkend za 170 mega. To má to 1262 metrů čtverečních a je to na Vinohradech. Interiér je ve stylu, kdy jsi to udělalo, za mě příšernej, já bych v něčem takovém 100% bydlet nechtěl. Je to pak samozřejmě otázka, jestli takovou nemovitost renovovat do původního stavu, aby byla vlastně jako hezká, takhle jak vznikla, protože ono to je v hezkém stavu, a nebo jestli prostě to všechno vyrvat a udělat z toho modernu. Já bych samozřejmě asi volil tu modernější část. Líbí se mi tady napojení těch perských koberců. Čím víc perských koberců, tím lepší. No, a tohle je balkonek dobrý, no. To je moc pěkný. Fotografii nemáme. Sochy by si zasloužily maličko vyčistit, ale jinak jako decentní velká. Ale ještě než se dostaneme na číslo 9, tak se běžte podívat na mentuvshop.cz, kde si můžete koupit, ty tam jsou celkem fajn mikiny, které jsme udělali původně tady z těch triček, začali jsme prodávat už minulý rok, pořád jsou fresh. Trojský luxus. Trojský luxus, no pozor, aby to nebyl jak trojský kůň, kamaráde. Aby jsi nemyslel, že si kupuješ luxus, ale nebyla to past. Tohle vypadá jako, že by to mohlo být celkem luxus. Jej za to 175 milionů korun. Užitná plocha je 980 metrů. Skoro 1000 metrů, to už je rozdíl. No. Jako užitná interiérová plocha je 980 metrů. To je bez balkónu. Jo, no tak to je bez balkónu. Tak vnitřek je 980 metrů čtverečních. Já jsem si myslel, že to je tolik kvůli tomu, že tam je hodně těch teras. To je fakt velký. No, tak 1955 metrů pozemek. Vilová čtvrť v severní části Prahy se do letošního žebříčku dostala hned dvakrát. V Troji se prodává podlažní vila z roku 2003, postavená podle návrhu architekta Václava Aulického. Do čtyřech nadzemních podlaží se dostanete vnitřním celoskleněným výtahem a najdete v nich vedle obývacího pokoje francouzskými okny, jídelnou skrbem, také taneční sál. Vnitřní bazén s propojením domácí kino, wellness na zahradě nebo třeba vyhřívané chodníky. Okay. To vypadá zvenku. Tohle je hezký, prostě hodně světla. Zajímavý. Hodně světla. Pojďme se podívat, toho se dá pořád koupit. Jo, tady to je i s celým rozpisem. No, tak se můžeme podívat. Těch pater. Jasně, garáže. Jasně, to je jedna garáž, dvě garáž. To mně připadá málo na takový barák. Jako jenom garáž na dvě auta. Máš barák za 175 milionů, ale máš garážový stání na dvě auta. Tak jsou lidi, co mají hodně peněz, ale ne nutně hodně aut. A pak si prostě užívají svůj. A ty mají nárok na to prostě být v garáži, a ostatní ne. A ostatní prostě parkou venku. Dámský salon fitness prostě. Dvojka, tam sauna tam je. Dvojka už je jako normální fitness. Jo, jednička je dámský salon a fitness. Jo, tady máme jako obývací pokoj. Jasně, a takže tam jsou vlastně. Ono to je totiž podzemní patro, nadzemní patro, druhý nadzemní patro a třetí nadzemní patro. OK, myslím si, že ty fotky nám řeknou asi víc než cokoliv jinýho. Ta zahrada je krásná. To jo, máš tam prostě plný udělaný, soukromí kolem dokola. Což je jako moc fajn. Stromy jsou super, jak jsou i vysoký. No. Přesně, nikdo na tebe jako nekouká, máš tam fakt zenový pocit. Tohle je docela v pohodě. Hezký prostor se zatočeným prostě jako sklem. Jako vybavení je strašný, ale prostor je hezký. To vypadá spíš i částečně jako na homestaging. Možná jako je tam snad dovezli sedačku, no. Nebo jakože část těch věcí byla jako odendaných, že to je hodně prázdný, že to dost pravděpodobně vypadalo jinak. Ale já hodnotím jenom ten prostor, jako ten interiér, je vidět, že to bylo dělaný podle mě třeba zhruba 20 let zpátky, možná konec 90. Já bych dal přelom, si myslím. Asi jo, kdy prostě tady ty věci byly moderní a jestli, že nový majitel by si to asi udělal podle sebe. Ty některé věci jsou jako poměrně šílený. Místama, no tak třeba tohle vypadá jak na táboře, když jedeš prostě do chatek a je tam jedna společná koupelna. Představ, že si koupíš dům za 175 milionů a tohle je ta... tohle je koupelna. Tohle je koupelna. Tady máš vanu s východem ven. Ty koupelny jsou příšerný teda. Ale ten prostor je krásný, jak tam je všude ta zeleň, tady prostě procházíš, máš zelenou nalevo, napravo. Super prostě prostor na bazén. Tam by nepotřeboval, mi stačilo podle mě dát novou dlažbu a bylo by to jako... Nový kachle, no. Bylo by to hezký. Hezký prostor. Myslím si, že ten prostor má jako potenciál. Ten je nějaká pracovna. To je jako dobrý. Jak tady máš ty horní okna, to je prostě úplně v tom podkroví. Jako hezký kancel s výhledem prostě saunu. Jako je blbý, že prostě dáš 175 mega a budeš tam muset udělat vevnitř opravy za další podle mě třeba 2-3 miliony, jako abys to dal do stavu, který bude hezký.
Jako třeba ty koupelny jsou hrozný. Jako. Spíš tak 10-15 Tomáši. No ne, tak záleží, co všechno bys chtěl předělat. Všechno. Úplně všechno. Všechno, aby úplně to bylo všechno. Hezký. Ne, ten základ je hezký. Ten základ je hezký, vadilo by mi málo garáží. Nevím, jestli bych s tím prostě zvládnul jako existovat prostě, když tam je těch garáží takhle málo. Ale přesně jak říkáš, třeba to je pro někoho, kdo nemá tolik garáží. Já si myslím. Na místě číslo 8 je rezidence v Šárce. Okay. Za 177 milionů korun. Slušný už. 500 metrů užitný plochy, 1727 metrů čtverečních, ten bazén je dobrý, tady je to jako hezký prostě. Praha 6, zahrada s terasami, bazénem a vzrostlými stromy a uvnitř prostorný obývací pokoj s krbem, ložnice s onyxovými obklady. Majestátní vila v Praze 6 tohle všechno má a zvenku zaujme i masivním žulovým schodištěm. Suterén vily cílí hlavně na relaxaci. Najdeme v něm fitness centrum, solnou jeskyni a bazén s protiproudem. No pozor, solnou jeskyni. Pojďme se podívat. To vypadá moc tohle hezky. Tohle se mi líbí. No. Tohle je moc pěkně udělaný. Je vidět, že někdo udělal jako citlivou rekonstrukci, aby z toho udělal prostě jako moderní prostor, ale zároveň, aby to prostě zůstalo hezký. Je to vkusně udělaný. Jako i když tohle nemusí být styl úplně každýho. Za mě je to takový hotelový trochu, jako to vypadá. Je, ale já si spíš říkám, jestli tohle nejsou částečně jako AI fotky, jestli to není vygenerované. Myslíš? Že tohle vypadá dost jako vygenerovaná fotka. Ne, ono to vypadá jako odraz, jakože to je lesklý, ale ono to je přejetej koberec s vysavačem. Okay. Já jsem byl taky nejdřív zmatený. Ale to hezký, má to přesně takový jako hotelový vibe, ten bazén je krásný. To je jako super, solná jeskyně na odpočinek. Ta zahrada je super. Ta zahrada je moc hezká. Tohle je velmi pěkná nemovitost. Jako velmi pěkná nemovitost. Dokázal bych si to představit jako rodinné sídlo. Parkování, ano, 6 aut, tak pořádku. Dobrý. A teď to nejsou garáže, ale. Tak počkat. Prostorná garáž pro až 6 aut má vjezd z ulice. Aha. Na její střeše se nachází okrasná zahrada s vlastní závlahou. A proč tam nikdo není? To je podle mě tady, je ta okrasná takhle zahrada a pod tím to je. Je ta garáž. Jo, tady vidíš možná ten vjezd, aha, že takhle projedeš ten barák a tady pak máš vedle sebe. Kráso, kamo, tak to muselo stát neskutečný peníze. To muselo stát. Jo, tady v tom podle mě bude ta garáž asi ne. Že jako takhle zboku budeš mít a ty nějakým podchodem projedeš takhle jako do baráku rovnou. To je super. Kamo, tak to muselo být nesmyslně drahý. Krásný. Na 7. místě je Hrad za 200 milionů korun. Ale tak v Brně, no, tak to je... 4200 metrů čtverečních užitná plocha, to nechceš vytápět při dnešních cenách energie. Určitě i když máš 200 milionů korun, tak prostě jako nejspíš nebudeš mít na to, aby si tady to zvládnul vytopit. No tak v tom nepůjdeš bydlet, že jo? No ale když bys chtěl hypoteticky, vem si, že bys byl miliardář, byl bys cosplayer a miliardář. Jo, a chtěl bys prostě žít jako na Hradě a řekl bys, budu utrácet prostě 50 milionů korun ročně jenom za vyhřívání, aby jsme tam všichni mohli prostě bydlet, jako s felákama. Takhle, jakože ty si říkal, že kdyby si pronajímal byt, že by si byl pan domácí a chodil by si s kasičkou jako vybírat činži, tak jakože kdybych já byl třeba miliardář, tak bych si řekl, mám rád Hrady a zámky, tak, chci si žít jako zámecký pán prostě a měl bych služebnictvo a nechal, to možná. Tohle je tak trochu jiný dům, vlastně hodně jiný. A ideální nemovitostí pro toho, komu přijdou ostatní nemovitosti na žebříčku příliš obyčejné. Památkově chráněný hrad v Dolních Kounicích, jehož historie sahá až do roku 1162, kdy byl jeho prvním vlastníkem Vilém z Koutnic, se prodává za 200 milionů. Na základě znaleckého posudku má hrad hodnotu dokonce 500 milionů korun. Reálnou hodnotu ovšem určí jedině cena, na které se potká nabídka s poptávkou. Jisté však je, že především, co se velikosti týče, jde na trhu o raritu. Pojďme se na to podívat. Fun fact, tenhle hrad se prodává na Bazoši. Prostě podle mě to je nejdražší věc na Bazoši, prostě, která se tam prodává. Která tam kdy byla, no. Za 200 milionů korun prostě. Nabízíme vám jeden z největších hradů ve střední Evropě. To zní jako claim to lehce podprůměrného podcastu. Tohle ten hrad, máš teda krásný výhled. Byl jsi někdy v Hradě, nebo na Hradě v Dolních Kounicích? Nebyl. Máš tam vlastní vinohrad? Nebo to není víno? To asi není víno, tak nic. To je kráso, to je dobrý. To je velmi zajímavý prostě, jako je to obrovský hrad. Nevím, jestli by se mi to líbilo, ale máš tady hezký výhled. No, kapličku. Na dobrý. Kapličku, hezký. Jakože asi bych to nevyužil, asi bych to nekoupil, ale prostě jakoby je to decentní kus hradu. Když se koukneš na tu Forbes stránku, jak tam měli ještě fotky... Zavnitř. Jo. Já jsem chtěl říct právě, že, to je, že tam si dokážu představit, kdyby byl někdo hodně bohatý, že by z toho udělal jako multifunkční prostor. Kráso, ale představ si, že tam můžou být svatby, že jo, tady galerie. Tady to si pronajmout jako studio a mít tady v tom kancli prostě. Kráso, no to jo. To bylo dobrý. To jako to bych si, dokázal bych si představit být hradní pán. Jako na svatby to může je dobrý, ale nechci za to dát 2 kila prostě, no.
jako 2 kila, jako 200 milionů, myslíš? No jasně, no. No, tak dneska asi ne. Jako další tady máme barák na Hanspalce a uvažuje si, tenhle už nebyl i minulý rok. Že se to jmenuje klasika na Hanspalce, jak se možná neprodal. Ještě. Za 205 milionů korun, 702 metrů čtverečních obytná plocha, 1000 metrů pozemek, taková jako optimální velikost. Pražská vilová čtvrť Hanspalka je co do nejdražších domů na trhu každoroční jistotou. Tahle čtyřpatrová vila v prémiové čtvrti se v našem žebříčku objevila i loni, teď už to dává smysl. V domě najdete mramorové podlahy, křišťálové lustry i vnitřní bazén. Každá ze tří ložnic má vlastní prostornou šatnu, koupelnu i krásný výhled na protilehlou čtvrť Ořechovka. No. To má tři ložnice, 702 metrů čtverečních a tři ložnice. Kráso, no, tak to je dobrý. To je tohle fakt dobrý. To je cigánský sen, tohle. Ne, tohle to není, tohle to je naprosto vkusný. Jo, jo, je to naprosto vkusný. Kde je tvůj problém? Má to, tady to je... Skvělej web, no, country life, vole. Příšerný web, ale proč to... Jo, jo, to je takhle. To musíš takhle klikat, no. Jestli se to prodává takovýmhle webem a takovýma obrázkama, tak vlastně úplně chápu, že se to ještě jako... Ještě pořád neprodalo, viď? Že se to ještě neprodalo. To jako vypadá pěkně. Za 210 milionů korun. Pouhých 5 milionů navíc. 852 metrů čtverečních. Máš větší prostor, máš větší pozemek, 1679 metrů. A píše se tady, od jednoho z nejdražších domů na trhu byste čekali mimo jiné i ty nejlepší výhledy. Tomu nabízí vnitřní bazén, vinný sklep, spa s finskou a parní saunou a celkem 5 ložnic. Dvě z nich jsou ve druhém patře domu se stropy až po krov střechy. Další tři ložnice najdete v prvním patře. Přízemí vily slouží jako společenská část domu, kde hned u vstupní haly se nachází prostorná walk-in šatna a pracovna s krbem. Z obývacího pokoje se díky francouzským oknům dá dostat na velkou terasu s přístupem do zahrady. Pojďme se na to podívat, tohle je stále na prodej a vypadá to teda, ta zahrada je jako majestátní. Se líbí, jak je to hezky vyfocený na těch fotkách na tom Forbesu a tady už vidíš, jak je to jako 5 metrů a seš na té silnici prostě, jak je to tam no vidět už jako. A tak to máš jenom před zahrádku. To je ta předzahrádka, to bude ten zadek, bude, že jo, jiný. To je, jako, to je jako moc hezký. No. Jasně, tady máš vzadu prostě nějakou jako terasu k tomu. Jasně, no. Škoda je, že na tebe vidí prostě z těch okolních domů. Ti jako na ta troje je prostě jako namačkaná. Na tu zahradu, ale tady máš prostě jezírko hezky. No, jasně, no. Je to hezký, není tady vůbec žádná fotka z interiéru, ten asi zůstává tajný. Možná, no. Nebo je až jako kvůli soukromí pro někoho, kdo bude chtít reálně tu prohlídku, ale zvenku to vypadá jako moc hezký barák. Možná. Jakože hezký dům, nevím kolik garáží. Garáž na 4 auta. Je to hraná, za mě to je jako hraná. Ne, vole, ne každý, kdo má hodně peněz, má hodně auta, já ti ne, to říkám ne, Tomáši, furt. Prostě 4... Ty máš, vole, 11 aut a nemáš na vilu za 200 milionů. To nejsou auta, to jsou vraky. To, jo, je rozdíl. Jo, jo, jo. To je rozdíl. Mám auto v Rakovišti. Jako další tady máme vila Hýle, 250 milionů korun za 2000 metrů užitné plochy. Pozemek 23 tisíc metrů. No, to tam budeš mít nějaký lesík. To bude asi lísek. Čtvrtá příčka nepatří pražské adrese, ale romantickému podhoří českého Švýcarska. Honosná novorenesanční vila Hýle v krásné Lípě láká příštího majitele na nostalgickou cestu do dob, kdy se v kraji dařilo textilnímu průmyslu. Já si myslím, že to jsme to tady už tam měli. Byla, že jo? Já jsem na ní koukám právě. Já si myslím, že tohle je tak no, specifická věc, která prostě se asi neprodá jen tak. Jo. Možná to bylo v tom žebříčku těch chat a chalup. No, víš, možná, že to někdo jako dával do a toho. A někde už jsme to měli, no. Každopádně je to pořád na prodej. To je dobrý, no. Jo, hodně specifický kus nemovitosti, tohle je hezký, ten detail s tou hvězdou. Jakože prostě parkety dokážou být prostě jako hezký a dokážou být jako dost basic. A tady to jsou zrovna moc hezký parkety prostě, který i tím věkem, jako ze stárle strašně pěkně. A jak máš prostě malby na stropě, tak víš, že prostě seš doma. Přesně. Dobrá fotografie. Tady bych dal televizi. Tady bych dal televizi, prostě jako vyříznul bych to dřevo, jo. Vyříznul bych to dřevo a dal bych tam televizi a bylo by to jako ty pecka. Ty kráso, no tak tohle je co? Nevím. Jako ten koberec je zvláštní, typu to, zvláštní. Koberec je to, co ti přišlo divný na ty fotografii. Jo, to on se prostě jídelná. To jako, je naprosto normální jídelní setek. Jsou takový backroom z trochu. Jo, jako, backroom, má to takový jako český backroom vibe. Ale není to nemovitost. Jako zvenku je to hezký, mně se to líbí. Zvenku líbí se mi ta zahrada, všechno, ale ten vnitřek nejsem úplně fanoušek. A auta parkuješ venku, kde jsou stáje. Ježišmore. Dál. Každý nežije autama. Vila v Bubenči za 318 milionů korun. Přiostříme tady trošku. 1200 metrů užitné plochy, 1427 metrů pozemku. V srdci diplomatické čtvrti Bubenč stojí výjimečná vila s cenovkou na 300 milionů korun. Její interiér je zařízen italským a španělským nábytkem.
ozdobnými dřevěnými podlahami a štukovými stropy. Vila má reprezentativní obývací pokoj s dominantním krbem a knihovnou, 7 ložnic, pracovnu a také wellness s lázněmi, bazénem a výřivkou, parní lázní, saunou a místností pro fitness a tanec dokonce. Ty má taneční sál, jo. Nemovitost je po kompletní rekonstrukci, díky níž například propoje jednotlivá patra moderní prosklený výtah. Aha, tak to jo. Poloha zahrady spojuje soukromí i výhledy na okolní diplomatické rezidence. Jako musím říct, že když už bych dal prostě 318 milionů za nemovitost, tak si představuju, že tam budu mít výtah. Já nevím, já bych prostě jako těch 12 schodů šel těžky, ale tady je vidět, že to má i jako podzemní část, kde je potom ten bazén a ta wellness část. Líbí se mi, že prostě realitka umí dobře pracovat s YouTubem, takže to nastavený jako YouTube Kids. jo, přesně. Jako je to dobově zrekonstruovaný, což samozřejmě pro někoho může být krásný. A je to teda hezky. Dobrý, jako ta kuchyň, hezká, ta kuchyň je nádherná. Jakože ta kuchyň vypadá jako moc pěkně. Ta to se mi líbí. Jako celkově to na mě nepůsobí asi jako prostor, kde by mi bylo příjemný žít, Byť. Ale ta kuchyň zrovna vypadá jako hezky. I ta jídelná je hezká. Kamo, z ty židle, to je hrozný. Ale to je prostě jako k tomu stylu, to jako není hrozný. To je stříbrný všechno. Tohle vypadá hezky. Jakože kuchyň a jídelná dobrá. Výtah zvláštní. Jo, tak není to styl, kterým bys to zařídil, no. Je to takový jako, když si zaplatíš takový to spaní na zámku, jak v Polsku máš třeba, ale to jsou teda nádherný parkety, zase jako moc krásný parkety. Tohle není jako koupelna podle mýho gusta, ale lepší než tamto. Víš, co si upřímně myslím, ono to je teda strašně natočený. Jakože to video je fakt to hrozný. Jak ty vole představit, že prodáš barák za 300 milionů ani neumíš udělat dobrý video, to je fakt hrozný. To video je jako příšerný, protože tam není ani správně nastavený jakoby žlutá prostě. Nebo no nic, správně no, vážení jasně. Bílý, ne no, žlutý, jasně, ale no. Že právě někde to je jakoby modrý, někde to je jako... No, tohle je hrozný, no. Když by to bylo jako hezky natočený, tak by to taky asi vypadalo jinak. Ale není to za mě asi prostor, který bych chtěl. Pojďme se podívat na dvojku, což je Chateau Klecany za 420 milionů korun. 5000 metrů užitná plocha? To je ideál. Za mě ideál. Nebýt prodeje projektu River Park Place, byl by tenhle moderně zrekonstruovaný zámek v Klecanech jasnou jedničkou letošního žebříčku. Jeho cenovka odpovídá opravdu výjimečné nemovitosti. I vzhledem k tomu, že v bezprostředním okolí Prahy příliš zámku k prodeji nenajdete. Z oken zámku je na horizontu vidět Petřínská rozhledna a jeho nádvoří je zastřešeno skleněnou kopulí, pod níž rostou palmy. I v zimě se tak můžete procházet po cestičkách v teple v palmovém háji. Rozsáhlá rekonstrukce v roce 2006 zámek připravila i na běžný pobyt. Rekonstrukce v roce 2006 mě trochu děsí, jako to je věc, která mě jako neuklidňuje. Uvnitř však najdete třeba pracovnu, bazén s wellness zónou, fitness nebo ložnice s vlastními koupelnami. Dokonalou zámeckou idylu dotváří i hektarový park s koupacím jezírkem. OK, to je tady zvláštní. Si dokážu představit, že tady bych měl položený pivko mezi tím, co bychom hráli kulečník. Jo, jako to je zvláštní. No, o tak. Tohle je pecka. Kámo, to je dobrý. Tohle je stejný, dobrý. Jako když jedeš do Brna a ubytuješ se v Barcelu, tak prostě to je jejich lobby, no, jak tam máš přesně takhle jako ten ochos a nahoře to je prosklený, to je moc dobrý, to se mi líbí. Tohle je super. Tady bych dokázal bydlet. Tady se cítíš líbí. Dobře, ale ono to je dost podle mě o tom, že tady to je hezky jako nafocený. To je pěkný. Za mě je tohle v klidu. Tohle je naprosto, jako jestli takhle to někdo zrekonstruoval v roce 2006, tak bych mu rád podal ruku, že prostě se nenechal strhnout věcma, které jsou teď zpětně jako strašně ošklivý. Je to krásně udělaný, i když tam jsou dobové prvky, tak to vypadá prostě pořád dobře a útulně. Hezká nemovitost. Pojďme se podívat, co je na prvním místě. Je to palác na nábřeží a je to tenhle barák. Rohovej. Jo, celý. Okay. 891 milionů korun. 2400 metrů užitné plochy. No, Rašínovo nábřeží, no. Je to na Rašínově nábřeží. Ačkoliv nejde o klasickou vilu nebo zámek, nýbrž o rohový nájemní dům na Rašínově nábřeží z roku 1910, je projekt River Park Place nemovitostí, která i díky high-end cenovce do našeho žebříčku rozhodně patří. Není to totiž klasický činžák, ale spíše jedna velká prémiová rezidence, jejíž byty se dají využívat jak dlouhodobému pronájmu, tak privátním nebo firmním akcím. V pátém a šestém podlaží je navíc mezonet s plochou téměř 600 metrů čtverečních, který by se sám o sobě rozhodně dostal do žebříčku nejdražších bytů. A pravděpodobně by tomu tak bylo i u některých z dalších celkem 11 apartmánů. A tady jsou fotky z toho penthouse, což je neskutečný. Jakože tohle na Rašínově nábřeží je naprosto nádherný.
Mně se líbí to zařízení. Já vím, že ty asi nebudeš se mnou souhlasit. No, na mě už je to moc kolotoče trochu. Já no. jsem tady našel inzerát toho penthouse, ale myslím, že ten penthouse je stejně to nejzajímavější, no, co jako, na co se můžeme podívat. Je to teda tenhle rohovej dům, což znamená lokačně. Je to. Já nevím, jestli může být něco víc upřímně, jako no, seš, když jsi bydlet v centru. Krásně na náplavce všechno, no. Máš tak. super lokaci, super výhled, no, prostě jasně, no. jako tohle je... Jako čumíš na Vyšehrad ještě, že jo? Vidíš na Pražský hrad i tak. na Vyšehrad prostě. Mně se ten návrh líbí, jako já chápu, že tohle není asi pro každýho. Hrozně no. by mě zajímalo, ze kdy tenhle návrh je, ale mně se to líbí. Tady v tom bych se dokázal cítit doma a dokázal bych tady bydlet. Ty krásně, tohle, to jo, super. Tohle je super, no. Jako místo s kulečníkem, kino malý s barem, prostě když za tebou přijdou kamarádi, kuchyňská linka s barovým stolem, hezký. Je to, no. je to hodně barevný, je to hodně barevný, ale mně se to líbí. Na mě je dost přeplácaný takový, no. Mně se tohle fakt moc líbí. Tohle, kámo, tak ta sauna. Hezký. Na to, kde seš a co všechno tam máš, to je naprosto šílený. Mně se vlastně líbí, když se podíváš tady na tu fotku, na to nábřeží, ty... Tady jakoby z pohledu toho domu. Doprava vidíš Pražský hrad, rovně vidíš Vltavu, jo. doleva vidíš Vyšehrad. A pozor, největší výhoda, hnustou žižkovskou televizní věž máš za sebou. Ne, to takže na tu nevidíš. To mi přijde škoda. Nejlepší kámo. Žižkovská věž je za ty prostě prachy jako to stojí prostě. Klenot Prahy jo. prostě. Za mě to je klenot Prahy. Každopádně tohle bylo 10 nejdražších domů v České republice. Napište nám do komentářů, který z nich byste si dokázali představit, kdybyste měli neomezený rozpočet. Já vám děkuju, že jste koukali a vidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně. Čau. Zdar.